že občas to... Úplně mateřský půjde, už bych tak půjde. Jsme odbočili. To je tak hezky, jak je to záhubenice. Jirko. Já vám zahrajeme další píseň. Opět z nového Savce Racka. Alba. Je to... Zase tu stojím s páskou na očích a malá dušička chvěje se ve mně. Co mi Bůh dal, to jsem protočil já, občan planety Země. Tančila noc nad svým okrajem a já té noci odložil zbraně, hledajíc mír, válkám již prohrajem. Na té či na oné straně z hrdosti národ a z národu režim. Zakop jsem o vlastní nohu, to za jevou várou teď ke splavu běžím, co mohu. Slunce až odsazí svítilo na cestě, mé první ráno v životě král. To já se smál, když plakali nevěsty. Ta válka je svatá, na 1000 jmen jsme rozdali i slepým ovcím a štěpili víru. Znovu jsem člověkem, ač v jiném slovu, nohsled a němrot na víru. Když svlékl svou kůži a vyrazil na trh, narozen předčasně v roce hada, nevracel nikdy, co jiným dlužil. Kapsu si na trh, což není vada, slíbil mi vše, oč jsem ho žádal, v tu chvíli jsem víte, přivadl zemřít, tak pokynul rukou bych nastavil záda, že na nový kabát bude mě měřit. Se skříně táhne peklo srdce a dejme se do malice, a nepropadnou etice až vláti elegance. Když chceš hluba nebolí, svedešli své stěnu, angažuj se nebolí, součástí týmu. Pozorný divák jistě zjistil, že Jiří odešel a Jiří skutečně to nemusel právě, on tak občas odchází, protože teď začne jít teprve do tuhého a budu hrát sám na kytaru. Vy, kteří vám ještě zůstal úsměv na rtech, se ho pokuste alespoň křečovitě udržet, snad pro klid mé duše. Já děkuji. Teď jsem jako rozněžněný zase. Bude možná mít nádech jiný, než ten měl mít, ale... Můžete to ještě zopakovat? Dáš. V tom tolik naděje. Kolik nás takových bylo, co zbloudilo cestou za modrými květy. Nás přátelé odsoudili a hnali před popravčí čety. Kolikrát vpila mě země a já zbaven smyslů ryl dlaněmi hlínu. Já nikdy odvahu neměl, bych přiznal svou vinu. Kolikrát, Markétko, mával jsem tobě. To ty si od teďkom má poslední oběť. To s tebou jsem milý anděle v kráterech
měsíce a zůstanou v tvém těle, jak tóny neznělé. Při nástupu stoupám si na špičky snad z malichernosti. Čas žere hodinám ručičky a vyplivuje kosti. Rány si foukám dýmem z cigaret a v pokoji pro hosty. Otevřu soukromý lazaret své sebelítosti. Kolikrát, Markétko, hrával jsem tobě. To ty si odteďko má poslední oběť. To s tebou se milují anděle v kráterech měsíce a zůstanou v tvém těle bytosti oněmělé. Zadl se z šedohlavci, tlačím svět k úmoru. A není větší lež než pravda o nás dvou. Snažím se obelstít lásku potvoru, aby mě nechala vznést se za tebou. Kolikrát, Markétko, psával jsem tobě. Tolikrát, Markétko, čekal jsem na odpověď. Ty se však miluješ s anděli v kráterech měsíce a tam mé tóny nedozněly. Já zůstal necelý. Kolik nás takových zbylo, co zbloudilo cestou za modrými květy, jimž pod gilotinou se zalíbilo